mám tu možnost tady říct pár myšlenek. Nechci tady unavovat hlubou přednášku, já to přeskáču, ještě bych potřeboval možná ten... Vystoupnu se, takhle, to bude se nejlepší. Jasně. Slyšeli jsme dost takový pesimistický zprávy, jak to bude do budoucnosti. Tady vidíte, že už jsme dosáhli 1,3 stupně oteplení a ještě s opatřeními jsme tady v České republice nezačali a čekáme ještě pořád, kdy uchopíme nějakou příležitost pro ten nový vývoj. V Německu se diskutuje a zatím se vypadá to, že se vzdávají klimatického cíle, USA, Trump, pryč, čili někteří říkají, že oteplení 1,5 už dosáhneme v roce 2020 a někteří říkají, že už je docela pravděpodobné, že se to tady oteplí o 6 stupňů. Já nechci být tak pesimistický a proto chci vám tady předvíst jednu myšlenku, která spočívá na disruptivních inovacích. To je jenom takový tady, že bych předvedl, co znamená disruptivní inovace, to je radikální změna technologie, která překonává a vytlačuje technologii stávající. S tím přišel už jako... S tím Harvard Business School a vlastně spočívá to na tom, že ta technologie je nejdřív drahá a čím má tohle cena, která klesá. A druhá křivka je vlastně, která znázorňuje, jak se na trhu uplatňuje ten výrobek nebo ta technologie. Čili nejdřív málo a pak, když už jako ta cena padá, tak to je velice razantní a dosahuje to potom nasycení trhu. Příklady jsou dřívější koňské povozy a nastoupení automobilů. Jinak tohleto, když se to vlastně stane, ta celá přeměna bývá 10 až 15 let. Hezky to popsal pan Terry Seba v takové knížce, kterou bych teda doporučil a myslím, že tam můžeme tím jako trošku čerpat optimismus. Těch příkladů je taky centrální, decentrální počítače. Většinou nějaké firmy na tom teda skoro zkrachují, jako IBM, trošku jako se tam přepočítali. Mobilní telefony, inteligentní mobily, Nokia to taky zaspala, nebo kamery filmové a digitální kamery, Nokia taky zkrachovala. Černobílá televize, tohle je příklad černobílé televize, nebo poštovní dopisy, e-maily. Všichni víme, známe Moorův zákon, kdy jako každý dva roky se zrychluje, nebo větší výkon počítačů se zdvojnásobuje a tak dále. Tak to jenom na to, já to tady trošku proklikám, tady je příklad, jak to vypadalo na Fifth Avenue v New Yorku v roce 1900, to byly jenom povozy s koňma a 13 let potom jenom automobily. Tady možná ještě jeden povoz s koňma. V roce 2000 celá ta leta hala byla jeden teda flop počítač za 40 milionů. A tohle to je dneska 2,3 teraflopy procesor a má stojí $59, který teďka se bude využívat pro autonomní řízení aut. Tak jenom právě, že tady mluvíme o spojení klimata a energetiky, tak bych tady chtěl říct se k těm disruptivním inovacím. V energetice dopravy patří zaprvé baterové systémy, fotovoltaiky a elektroautomobily. Když to porovnáme, co je a co by mohlo být, kam to vlastně
spěje bez toho, aby jsme teda na tom nějak moc tady mohli něco změnit, že momentálně vyčerpatelné zdroje, to je technologie závislá na surovinách fosilní a uran, na druhé straně čistá energie bezplatná. Momentálně špinavá energie 500 až 1500 gramů CO2 na kWh, v budoucnosti 5 až 50. V budoucnosti ty čisté energie jsou tak asi v tomto rozmezí těch 50 do 50 gramů. Energie teďka je centralizovaná, hierarchická, netransparentní, potřeba velkého kapitálu, velké elektrárny, velké rafinerie a je na málo místech. Ta, co se prosazuje teďka inovacemi, je decentrální, mobilní, inteligentní, participativní. Každý může každému financovat, celoplošně proklít, lokálně, regionální, 100% zásobení. Tohle je založeno na modelu nedostatku. Tady je vlastně k dispozici neomezeně energie a je to vlastně přebytek. Je čistá participativní. Tady podle Tony Zeba se tato změna stane už do roku 2030. Čili to je to, co mě jako tady naplňuje optimismem, že ty vize, které je do teďka máme, že to nebude tak hrozný. Takhle vidíme, jak se mění ceny energií. Tady to je z jádra, to stoupá. Tady to je fotovoltaika, to stále klesá. Kolej dotace. To jsou... Ne, žádná dotace. To jsou výrobní ceny. Výrobní ceny. To jsou LCO. Jo. A tady je například... už existují už další dobu aukce, světové aukce na solární fotovoltaiky a vidíte, jak padají ceny. Už jsme se dostali tady v Dubaji a v Chile na cenu pod 30 euro. Ne euro, ale pod 30 dolarů. To se jenom takový jako... A ta naše výzva by byla teda, že i když jako tady v České republice stále mluvíme o světě, ale skoro nikdo netuší, že jsme se zavázali plnit klimatické závazky, které mají pomoci zastavit oteplování a že se nás tato klimatická cena také přímo týká a může ji společně s ostatními můžeme ji ovlivnit. Mimo jiné máme tady předložit Národní energeticko-klimatický plán letos. Co je možná, na co by jsme měli dbát, aby základní práva lidská, aby se tady prosazovala, že slunce jako zdroj energie je to pro nás, pro všechny. Každý má právo využívat tuto energii a nikomu nesmí být při uplatňování tohoto práva zvůně bráněno nebo nesmí být omezován při vystavování či vystavování jakýmkoliv zábranám. Čili jde o to, aby třeba kdo si chce postavit fotovoltaik, aby si to mohl udělat a nebyl v tom ráněn. Volný vývoj pro prosumera. Tak to jsou jenom nové předpoklady. Je potřeba, aby věda a vývoj taky pracovala tímto směrem. Investice šly tímto zákony a regulace. A celý vlastně stojí, tato energetika stojí na základě fotovoltaiky, ostatní obnovitelných zdrojů, bateriových systémů, power to gas, přeměna energie, přebytečné elektrické energie na plyn, inteligentní decentralizovaná distribuční síť, elektroautomobily, síť nabíjecích míst. Nutné předpoklady, kde, aby jsme hleděli do budoucna, kde je inovativní trend, zatím jsme se ještě nezorientovali, nechopili příležitosti. Zatím se snažíme osedlávat už mrtvého koně a tady v porovnání
jsou vlastně na jednu osobu na světě investice do obnovitelných zdrojů. Tam jsou i rozvojové země, to je asi 930 korun na jednu osobu. A Česká republika je tady ta 116 korun. Čili nejsme zrovna tímto směrem nějak moc angažovaní. A například Čína investovala v loňském roce 130 miliard dolarů, nainstalovala 53 gigawatt fotovoltaik a v jednom městě Shenzhen, to je u Hongkongu, je to 12 milionů obyvatel, tam už mají jenom elektroautobusy, tam 16 tisíc, mají tam už i 17 tisíc elektro taxi. Tohle je jenom taková nějaká možný koncept pro Českou republiku, to tady nebudu dál rozvíjet, ale chtěl bych říct, že jelikož věřím, že tento vývoj se stane celosvětový, tak to oteplení lze udržet pod 2 stupni, aby jsme byli optimisté. To je všechno. Tak já děkuji panu inženýrovi Pitrovi s tím ukazovátkem, to je takové to původní ukazovátko, kde se to boku dá vypíchnout mechanicky, zatímco těm laserovým se dá vypíchnout na dálku, ale to je jenom takové odlehčení. Já bych teďka si myslím, že bychom mohli mít diskuzi a zkusíme to, já bych prosil, aby se to zkusil udělat takovým formátem.